Jsem ráda, že vás můžu přivítat na tady této jedinečné akci, která v Hluku ještě nebyla. Dnes vás vítají legendy hlucké muziky. Já myslím si, že si potlesk určitě zaslouží všechny kapely. Tak, dnešní večer až noc si budete moci vychutnat kapely a skladby, které určitě velice dobře znáte, které slýcháváte, ale taky kapely, které už nějakou dobu nehrají, takže budete možná vzpomínat. Jsou to kapely, které z různých důvodů už se nemůžou scházet, ale i tak dostali chuť a čas, aby si nacvičili ty staré dobré hity a dneska se s vámi o ně podělili. On vlastně i ten nápad tak vznikl, nápad ze skupiny Lord, kdy jeden jejich člen, doufám, že můžu prozradit, jeden jejich člen je až v Americe a tak dostal chuť, že by si rád zahrál tady zase v Hluku a tak už to šlo ráz na ráz a taky díky tomu, hlavně teda díky skupině Lord, kterou uslyšíme v pořadí třetí, tady dneska můžeme sedět a můžeme poslouchat ty hity. Tak po celou dobu bude tady na plátně, pojedou fotky skupiny Synchron a Gaston Rock, mám ten pocit, půjdou pořád dokola, tak věřím tomu, že i to vám zpříjemní dnešní večer. A já už nebudu zdržovat a představím vám první kapelu, kterou určitě dobře znáte, která už se chystá tady za mnou, skupina Synchron. Tak když jsem dostala informace o skupině Synchron, tak to byly 4 nebo 5 stran, takže tu historii vám řeknu opravdu velmi stručně a já věřím tomu, že co neřeknu a bude to důležité, tak si muzikanti doplní sami. Takže, jak jsem řekla, Synchron určitě velmi dobře všichni známe, ale málo kdo už ví, že své první zkušenosti sbírali v Mladé Dechovce, která tehdy vznikla v Hluku pod vedením pana Jana Krsičky, což bylo někdy už kolem roku 1964. Hráli repertoár klasické dechovky, což ale mnohým přišlo málo, a tak vzniklo první seskupení s názvem Mineb, a to bylo asi v roce 1966. Poté muzikanti odešli na vojnu a když se vrátili, tak Mineb už nevzkřísili, ale vznikla skupina Lán. A to díky tomu, že většina muzikantů teda bydlela na Láně. A ta se potom přerodila do skupiny nebo do kapely Synchron. A tedy první zmínka se datuje k roku 1970. Nebyl to Synchron tak, jak ho známe asi teďka z plesu o 5 muzikantech, ale v té době měla 11 muzikantů tato kapela. A nejzajímavější období prožívali asi kolem roku 1990, kdy hráli vlastně tak, jak jich známe, část jejich repertoáru tvořila taneční muzika a část dechovka. Muzikanti využívali to, že umí hrát na víc hudebních nástrojů, což hlavně oceňovali posluchači z Rakouska, kam velmi často jezdili hrát na zábavy. Synchron hrává na spoustu akcích, společně s Moravankou například na sportovním plese v Hluku, na Radičovském plese, na kulturních akcích v Rakousku, Holandsku, Francii, zvládli roli předskokana v pořadu Marie Rotrové, Petry Černochové, účinkovali v pořadu České televize, nedělním klubu, baví svadebčany několika generací, zahráli k náladě i do skoku návštěvníků plesů, mysliveckých nocí, hodových zábav a myslím si, že bychom mohli ještě pokračovat a pokračovat. Takže, já vám ještě nakonec představím muzikanty, tak jak známe Synchron, tak je to pan František Říha, Čikin nebo Jiří Mitáček, Stanislav Vlk, Hornic nebo Jiří Dohnal, Mirka Novotná, ale pro dnešní večer muzikanti oslovili i své starší kolegy a tudíž ještě dneska uvidíme Víťu Habartu alias Kríťu, Miroslava Lekeše, Zdeňka Křiváka alias Zdina, Pavla Šimčíka alias Igora, Rostu Mitáčka a Marii Plačkovou. Tak a než jim opravdu předám to pódium, tak se mi hrozně líbilo, jak pan Říha ukončil to jeho povídání, takže to já se musím podělit. Napsal. A klouby povrzávají, vlasy už nejdu učesat na pěšínku, není čud, a i ty brýle jsou jakési slabé a už si vlastně ani nespomenu. Já myslím si, že to tak hrozné nebude a předávám slovo kapele Synchron. Příjemný poslech.